Historie českého zločinu. Díl 82. Záhada zavřeného vagónu. Komentuje policejní historik Miloš Vaněček. Už jede. Máš ty pytle? Mám. Teď jen trefit ten pravej vagón. Honza říkal, že je pátej za lokomotivou. Jdeme. 3, 4, 5. Měl by to být tenhle. Lezu pod něj. Doufám, že se to nerozjede. Neboj. Vlak to bude stát pár hodin. Honza rozbil návěstidlo a než Tomáš Jenfíra zjistí, to bude trvat. Je na pozici, stůj. Podej mi vrtačku. Musíš tu díru udělat větší. Jo, to se ti řekne. Jsou to pěkně tlustý fošny. Tak, už jsem skrz, ale zatím se to nesype. Musím to rozšířit. Hej, polez ke mně a posvěť mi sem. No, lezu. Ještě vrtej trochu vedle a mělo by to jít. Jo, jsme dobře, mrkej na to. Už to jde, sype se. Nastav pytel. Dobrý, paráda. Jak na pšenice. Bude pro slepice, ale něco i na mouku k semletí. Jenže ty pytle máme jenom dva a vagón je plnej obilí. Většina se vysype na kolej. Tak to v noci ještě otočíme. Přijdeme sem s povozem, lopatama a kýblema. No a až ten vlak odjede, naházíme to na vůz. Lidi ti teď po válce za obilí ruce utrhají. Nele, to už je o hubu. Až zemponáci začnou něco čout, když zjistí, že je rozbitý návěstidlo a budou to tu prohlížet. Nebuď nenažranej, oťas. Za kriminál to obilí nestojí. Tak, hotovo. Zavaž pytle, vytáhneme je a jdem. Jedním z problémů svobodného a první světovou válkou vyčerpaného Československa byly krádeže na železnici. Situace byla dramatická. Například přednosta libeňského nádraží v listopadu 1918 oznámil, že bezpečnostní poměry na trati mezi Prahou a Libní jsou velmi žalostné. Skupiny zlodějů ozbrojených revolvery přepadávají v noci vlaky, otevírají vagóny a kradou zboží. Tlupy zločinců často přímo z řad železničářů plenili celé vlakové soupravy. Podobná situace byla i na řadě dalších tratí. Roku 1919 byl proto zřízen nový, specializovaný tým železniční policie. Byl součástí 4. bezpečnostního oddělení pražské kriminálky a jeho šéfem se stal Josef Vaňásek. Jednou z nich bude legendární detektiv a policejní rada, ale nyní ve svých 41 letech dostal tým 13 detektivů a inspektorů, aby se zloději na kolejích zatočili. Říkáte, že plomba byla neporušená? Ano. A když jsme to odplombovali a otevřeli vagón, zboží tam nebylo. Šlo o bedny z balíky látek. Docela drahé hedvábí a bylo toho dost. Jak vidíte, bedny jsou prázdné. Ale to by znamenalo, že látky byly odcizeny ještě předtím, než byl vagón zavřen a zaplombován. No to je právě to. Zástupce firmy Lederer, které to zboží patří, u nakládky a zaplombování vagónu v Kolíně byl. A to bylo všechno v pořádku. Kolego Čermáku, prohlédl jste celý vagón? Ano, pane inspektore. Zkoušeli jsme všechna prkna na vagónu, jestli jsou pevná. Nikde žádné čerstvé škrábnutí, žádné stopy, popáčení nebo proříznutí. Ani tady na střeše vagónu. Nic. Ale nějak ty látky zmizet musely, pane Kochmane. No, to vím taky. A nejhorší je, že firma Lederer to po dráze chce zaplatit. A není to málo, přes 200 tisíc. Záhada zavřeného vagónu. Už se vám někdy něco podobného stalo? No jo, jednou. Asi před 3 týdny. Vagón plný drogistického zboží, hlavně voňavek. Škoda za 110 tisíc. A stejně jako tady, při nakládce všechno v pořádku a po odplombování prázdné bedny. Tak my na to přijdeme. Tu plombu, která byla na dveřích, máte? Tady je, pane inspektore, jako předmět doličný. Dal jsem jí do sáčku. Dobře, vezmeme ji sebou. A ještě vás, pane Kochmane, poprosím o zapůjčení materiálu a nástrojů na výrobu plomb.
Kolegové, je to zvláštní. Všimněte si, že vykradeny jsou vždycky jen ty vagóny, kde je cenné nebo nedostatkové zboží. To znamená, že pachatelé nejspíš předem vědí, co je uvnitř. Také mě to napadlo. To by ovšem ukazovalo na zloděje mezi železničáři. Může to být kdokoliv z kanceláře, kde se vyplňují nákladové listy. Kdokoliv, kdo ty listy dostane do rukou nebo pomáhá při nakládce. Zaměříme se tedy zatím na železničáře jako první ve stanicích mezi Kolínem a Prahou. Tam, kde se zboží ztrácí nejvíc. To znamená vytipovat a sledovat vagóny s cennějším zbožím. Ano. Ale musíme to dělat nenápadně, tak aby to nevěděli ani zaměstnanci dráhy. Ano. A pak, pánové, počítejme s nočními službami, protože se dá očekávat, že zboží z vagónů mizí zejména v noci, když jsou nákladní vlaky odstavené na nádraží. A ještě jedna cesta vede k pachatelům. Dá se předpokládat, že se někde objeví to, co bylo ukradeno. Gustave, vy dojdete do firmy Lederer. To je ta, která přišla o zásilku hedvábných látek. Přinesete vzorky toho ztraceného hedvábí a stejně tak zjistíte firmu, která vyrábí ty ztracené voňavky. Rozumím, pane inspektore. Seženu i ty vzorky voňavek. Je jistý, že je to ten správný sud. Posviť mi sem. Nikdy si bejt jistý nemůžeš. Ale když už je tu nalepená cedule, že je to z lihovaru v Pardubicích, tak tam určitě bude zajímavý obsah. První díru jako vždycky nahoře, ne? Aby tam šel vzduch. Jo, jo, jo. Na horní ploše vrtej. Jo. Jo. To by bylo. Paráda. Je to spiritus. Pozor. A je to ještě lepší. Voní to švestkama. Cítím to až sem. A teď, jak vysoko navrtat tu druhou díru? Máme kýble na 50 litrů, tak aby to vyšlo. Tohle je 100 litrovej sud. Tak vrtám přibližně v polovině. Tady. Já připravím hadičku a první kýble. Teď. To je vůně. Onem, druhý kýbl. Jde to rychle. Tady. A podej mi ten plný. Bacha, ať do toho nekopneš. A za chvíli to bude plný. Máš ty špaličky? Jo. A tady je palice. Dobrý. Jede vlak. Aspoň překryje ten randál. Tak. Ještě to uhladit a trochu uhelného prachu tam rozetři, aby to nebylo vidět. Sypu ti to tam. Mařka mi říkala, proč mám tak černý kapsy. Ale co jí mám vysvětlovat, jasně, že jo? Jasně. Tak, hotovo. A teď opatrně koukni, jestli je venku čisto a mizíme. Bacha s tím kýblem, ať se to nevyleje. Byla by to věčná škoda. Co pak je to tu za odér? Spíš jako v Hampejzu a ne na kriminálce. No, pane inspektore, to jsou jaksi ty vzorky voňavek, co byly ukradený na cestě z Kolína do Prahy. No. Ona mi jedna lahvička vyklouzla a poněkud jsem se polil. Ukažte. Kouzlo vášně se to jmenuje. Ano. Čermáku, jste jak děvka prodejná, co pak takhle můžete někam přijít jako detektiv? Inkognito. Ano. Prozradíte se ještě dřív, než tam přijdete, když bude foukat nepříznivý vítr. Já vím, pane inspektore, já nerad. Půjdu se převléknout, ale nejdřív pojďte se na něco podívat. Prohlížel jsem ty plomby od vagónu a myslím, že jsem na to přišel. No, poslouchám. Plombování probíhá tak, že se konce plombovacího motouzu protáhnou oky petlice a pak vtáhnou do dutiny olůvka. Takhle. To se zmáčkne plombovacími kleštěmi. Tak. Kleště vytisknou na plombu jméno, stanice a datum. Každé otevření vagonu vyžaduje přeříznutí motouzu a po ukončení manipulace se na vůz zavěsí nová plomba. Taková plomba je hladká, jako ta, kterou jsme tu teď udělali. Vidíte? A teď ji porovnejte s tou, která byla na tom vagonu s látkami. Ale vezměte si lupu. No ta už tak rovná není.
Vidím maličkou prohlubeň hned na okraji. Přesně tak. Zloději totiž motous nepřeřízli, ale plombu úzkým dlátkem otevřeli a motous vytáhli. Tak se plomba uvolní a cesta do vagónu je volná. Po krádeži a zahákování dveří plombový motous zase provlíknou do oček petlice a konce nasunou zpátky do dutinky plomby, kleštičkami zmáčknou a upevní. Ale pozor, taková plomba už nemá rovné plochy, i když na první pohled vypadá neporušená. No ano, ano, ano. Stopy po kleštích jsou tu jasně vidět. Ano. A koukám, že stejné stopy jsou i na plombě z vagónu, kde byly ty voňavky. Ano. No, jste koumes, Čermáku. Děkuji. Proboha, co to tady tak smrdí? To je příšerný. To je kouzlo vášně, pane kolego. No, kouzlo vášně. Vy jste se nepřevlekl, detektive? Pořád cítím tu voňavku. To ano, ale... On mi ten parfém natekl i do bod. Čermák, Čermák. No a druhé mám u ševce. Vyvětral jsem je na okně, ale pořád to jaksi... No, ale tady se to ztratí. Jo, jo. Takový odér tu vane z nejedné tančící krásky. Schválně, jestli poznáte, proč jsme tady. To netuším, pane inspektore. Tak, co si pánové dají? Pivečko nebo slivovičku? Já bych tu slivovici... Ne, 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 nikoli v Gustave. Dvě malá piva postačí. Jak dobře, je, dobře. Libo. Tatínek je přísný na synka. No jo. A tak to má být. Hned jsem tu. Tatínek na synka. No. No to teda. Ale jsme ve službě, mladý muži. Ano. I když inkognito. A teď potřebujeme být ve střehu. Tak se dívejte a přemýšlejte. Pořád nevím. Ne? Ne. Dívejte se. Co mají ty ženské na sobě? No? No. Šaty, blůzky, sukně. A není vám na nich nic divného? No... Sluším to. A ty šaty jsou světle modré. A ty to také. Mm-hmm. Světle modré. A tahle bluzička je přesně tak modrá. No jo, pane inspektore, vždyť to je to ukradený hedvábí. Vzorek té látky jsem u firmy Lederer osobně vyzvedl. Ano, přesně o to jde. Že tu má tolik ženských šaty z téhle látky, není náhoda. Podívejte se, dokonce i hostinská, která nám nese pivo, má taky modrou bluzu. Tak, pánové, dvě malá pivečka. Paní hostinská, můžu se na něco zeptat? Jistě, že můžete, pane. Ten bál tady je jako modrý přelud, jako byste se vy ženské domluvili na té modré barvě šatů. Co? To je zvláštní. Taková látka se dá dneska těžko sehnat, ne? Ale to je jednoduché, pane. Povedlo se nám té látky získat pěkných pár štůčků. Pěkná, vidíte? A kvalitka je to. A kdeže se to dá koupit? Víte, já se ptám kvůli mé ženě. Ona bude mít narozeniny. No, tak můžu se pozeptat, jestli se tady ten člověk zase objeví. To budete hodně. No, víte... No, byl to nějaký železničář. Asi před měsícem nasával, pojedl, ale neměl na zaplacení. No tak místo peněz nabídl tuhle látku. No to víte, že jsem to brala. A když jsem mu zaplatila ještě 300, přinesl další štůček. Tak jsem to rozprodala tady ženským. A víte, jak se ten pán jmenoval? Jo, to nevím. Dát jsem se nechtěla, to víte. Byl to takovej vysoký, tmavovlasej, asi tak 40. Měl uniformu od dráhy. Jo, a docela pěkně hrál na harmoniku. Takovou tu malou foukací, víte? Tak vám děkujeme. No není zač. A jak jste na to přišel, pane inspektore? Jak jste věděl, že tady na tom bále ženské budou mít šaty z té kradené látky? To moje žena, Čermák. Chtěla si nechat upravit ušvadlený kabát. Aha.
To víte, teď po válce moc látky nejsou. No a Švadlena jí řekla, že nemá čas, protože musí rychle ušít několikery šaty právě z téhle fajnové látky. Aha. Na dnešní vysočanský ples. No, tak si to shrňme, pánové. Nejvíc zboží se z vagónu ztrácí na trase Kolín, Libeň, Praha. V Kolíně a v Libni se vlaky často přepojují nebo na noc odstavují, než je přijme Wilsonovo nádraží v Praze. Víme už, jak jsou porušovány plomby na dveřích vlaků. No. A také hledáme přibližně 40-letého železničáře, který prodával látky ukradené z vlaku. Hraje na foukací harmoniku. No, a jestliže jdou tito zloději najisto, musí vědět, co uvnitř je. Ztrácí se cenné a nedostatkové věci, jako potraviny, obilí, lihoviny, průmyslové zboží. To ukazuje na pachatele z řad zaměstnanců dráhy. Vypadá to, že zboží mizí buď v Libni nebo v Kolíně, protože po dojezdu na pražský Wilsoňák jsou už vagóny vykradené. Zbývá jediné, chytit zloděje přičinu. Tak. Rozestavíme hlídky tam, kde se vagóny odstavují na noc. Z nákladových listů víme, že mají zítra večer na Wilsonovo nádraží dojet dva vagóny obuvy firmy Baťa ze Zlína. Myslím, že to by mohl být dobrý lapák na zloděje. Mm. Ale oči na stopkách musíme mít i jinde. Ano. Takže pánové, já s Augustinem a s detektivy Bláhu a Pudilem obsadíme kolínské nádraží. Detektivové Černý, Fischer, Urban a Seidl hlídají Libeň. Svoboda a Papež budou pro jistotu na Wilsoňáku v Praze. Můžeš tam uvnitř dejchat? No, mám tady škvíry. Jde to. Pamatuj si, až kluci tu bednu naloží, počkej chvíli, jestli je čisto. A teprve pak vylez. Ha? A zkontroluj, jestli máš všechno. Baterku, páčidlo, lepidlo, falešnej nákladový list. Hlavně, ať to naloží do správného vagónu. Tam, co jsou ty boty? Jo, to je zařízený. A taky, že tu správnou bednu si pak vyzvedne Petr Kulich. To je kámoš Vaška Klinkeréze. Je na něj napsaný nákladový list. Hele, já myslím, už jedou a budou nakládat. Tahle bedna půjde do vagónu číslo 7, cílová stanice, Praha Wilsonovo nádraží. Jo, do sedmičky. Tak šup s ní na vůz. Sakra, to je těžký. A pozor, neklopit, podle té cedule. Mají tam být podle papíru šicí stroje, tak s tím opatrně, jo? Takže raz, dva, tři, teď! Jedu k sedmičce. Patrně, ať nás nevidí. Schováme se tady za tu boudu. Zatím nic. Nakládají nějakou bednu do toho vagónu s obuví. Ale to je zvláštní. Je, protože ten vagón jede ze Zlína a neměl se podle mě otevírat. Co my víme, ale zatím z něj nic neberou. Spíš tam dávají. A teď přidělávají na dveře plombu. Kdy to má odjet? Netuším, ale vlak nemá ještě lokomotivu, tak to asi hned tak nebude. Slyšel jste to? Slyšel. Harmonika v temné zimní noci na nádraží. To nevypadá na nějakého trampíka. Železničář hrající na harmoniku. Že by náš zloděj a obchodník s látkami. Se opatrně podívat, kdo to hraje. Augustine, pošlete tam radši Bláhu s Pudilem, ať si toho chlápka s harmonikou prohlídnou. Je, nikdo z těch ajzmboňáků nezná, jsou u té ohrady vedle čekárny, já budu zatím hlídat ten vagón s obuví. Kde je baterka? To má jako v pytli tady. Jo, tady. Sakra, ten Vašek to udělal fest. Konečně. Teď otevřít tu bednu s botičkama.
Tak co? Jo, šli se tam podívat. Zahlídnul jsem toho chlápka s harmonikou, je na peroně tam u vozíku. Vysoký, hubenej chlap. Jeden Eisenboňák mu říkal Venco. Pozor! Sledujte ten vagón. Vidíte to? Jo. Něco se tam děje. No to snad... Uvnitř někdo svítí baterkou, vidíte? Jo. Škvírama prosvítá světlo. No to je teda nápad. Oni v té bedně naložili do vagónu zloděje. Tak tomu říkám týmová práce. Myslím, že je máme, pane inspektore. Takže akce? Akce. Co se to tu děje? Odstupte od toho vagónu. Tady policie. Okamžitě otevřete tento vagón. Co to má znamenat? Proč to chcete otvírat? Je tam přece plomba neporušená. My známe ty vaše plomby, Kochmane. Když se k tomu pánové nemají, tak to otevřeme sami, ne? Porušíte plombu? Na naši odpovědnost. Tak. No, vidím. Tady máme opravdu zvláštní náklad. Pánovi z té bedny nasadíme řetízky. No, představovat se budeme až na kriminálce, ne? Bedna s obuví už je otevřená, jak vidím. No, tak tohle teda neklaplo. Vaše jméno? Pojď si mlč, nic neříkej. Pane inspektore, on je navoněný tím stejným svinstvem. Kouzlo vášně, co? Jaký vášně? Kolegové, přivolejte i hned policejní i četnické posily a uděláme domovní prohlídky tady u těch pánů. Si snad nenecháme líbit, chlapi, ne? Je nás tu víc než těch policajtů. Správně, jdeme na ně. Kamení je to dost. Jo. Počkejte, klid, klid. No, tím si nepomůžete. Chlapi, to vám jenom přitíží. Jestli se někomu něco stane, bude to zlý. Už teď je to zlý. Nemáme co ztratit. Děláme za pár šupů. Tak si to musíme brát jinak. Pozor, inspektore, krýjte se. To jsou docela velké kameny. Teď si to zkuste, policajti. Makat za těch mizerných pár korun. Jo, a ani za ně není co koupit. Tak jsme si novou republiku nepředstavovali. Kojové, rychle nastupte do tohoto vlaku, nebo dojde ke zranění. Tak. Ještě, že ten vlak přijel. A co ten zloděj v bedně? Zůstal tam s těmi řetízky na rukou. Podívejte se, inspektore, stihnul jsem mu sáhnout do kapsy. Jestli není ozbrojen. Ukažte. No, průkazka zaměstnance dráhy na jméno Otakar Valuch. Tak to je parádní číslo, pane kolego. Jo, až na to kamení. Že by detektivové pražské kriminálky prchali před pachateli vlakem. To už se dlouho nestalo. Tak ono jim to neprojde. Zvláštní je, jak si všichni myslí, že se vznikem republiky tady bude okamžitě ráj na zemi. Pár měsíců po válce, která vyčerpala Evropu. Každá válka, kolego, zničí nejen zemi, ale poznamená i lidské duše. Změna řádu vždycky vytváří hodně příležitostí pro podvodníky a zloděje. Tak to vždycky bylo a bude. No, tak to se máme na co těšit. Za několik dní měla být vykonána domovní prohlídka u drážních zaměstnanců v Kolíně. Policistům se však postavila na odpor většina železničářů a zmařili tím úřední výkon. Bylo potřeba přivolat vojenskou posilu, ale i četi legionářů se zřízenci postavili na odpor s takovou silou, že k prohlídce nemohlo dojít. Železničáři hrozili stávkou. Čekalo se několik dní, jak se k případu zachová vláda. Ministr železnice reagoval zavedením přísného vyšetřování kolínského případu a 28. května 1919 byla uveřejněná zpráva, že na základě rozsáhlého vyšetřování bylo pro pobuřování a účastenství na krádeži suspendováno nebo ze služby propuštěno 9 zřízenců a 1 úředník. Padaly i další tresty. Před soudem stanuli zaměstnanci dráhy, jimž bylo prokázáno vykrádání vagónu. Nejen Otakar Valuch, který se nechal naložit do vagónu v bedně, aby mohl ukrást zásilku obuvi, ale také jeho komplicové. Nakonec i tajemný harmonikář Václav Quinqueres, rozprodávající ukradené látky a voňavky.
Práce oddělení železniční policie a následná opatření začaly přinášet výsledky. V roce 1920 klesl počet vlakových krádeží na polovinu a v dalších letech se dále snižoval. No, ale uznejte, pánové, že to měli ti zloději dobře vymyšlené. To jo. Ani v lihovaru nemohli přijít na to, jak se jim mohlo z uzavřeného sudu ztratit 50 litrů slivovice. Jo, až když sud rozřízli a našli tam vražených několik kolíčků. Jak zloději sud opakovaně navrtávali. Zvenčí to vůbec nebylo vidět. No, a nebo ten nápad nechat se naložit v bedně do vagónu, v klidu uvnitř vyměnit nákladní listy, přelepit a přepsat adresu. Pak vlak přejel do Libně, kde druhá parta železničářů cestovatele z bedny pustila ven. No a zásilku s přepsanou adresou si nakonec vyzvedli zloději. Ano. Docela oficiálně. A na skutečného adresáta zbyla bedna s kamením. No, napadá mě, pánové, že znám pár lidí, které bych s chutí nechal naložit do bedny a odeslal někam hodně daleko. A ještě předtím bych dovnitř nalil kouzlo vášně. Kouzlo vášně.